Už asi dozrál čas na to, abych se konečně podíval na tady tu meme hru Smus Alive. Týpek mě to tam posílal do Redditu, já nevím, asi už před rokem, já jsem na to úplně zapomněl. Vidíš to? Ježiš, možná ještě díl. Sorry bro. Sauker Studio. Jo, by the way lidi. Počkej, já, když napíšeš, vole, Smusa, jo. Vyjde ti Smusův Gaming Channel, to je ten channel, na který právě teďka koukáš. Když tohle to. Spustili jsme členství lidi, máme členství na kanále, trvalo to jenom asi 3 roky, než jsem to konečně spustil, ale je to tam, vidíš, co tady máme, máme tady odznáčky pro všechny, co budou držet to členství nějakou dobu, vlastní emoty, musíme potom dodělat asi nějaký další, protože máme fakt jenom dva, ani tam není thinking head, jako na co jsem myslel, když jsem tam dával, jo, a když chcete být úplně jako ty superioři, tak tady máte, miluji tenhle kanál a dostanete 10% slevu na merch. OK? Jo, já tam budu asi přidávat i nějaký příspěvky a případně bude třeba jenom chat na livestreamu pro členy, aby to nebylo totálně zaspamovaný, ale that's kinda it, jo. Jestli chcete podpořit ten kanál, můžete prostě teďka formou členství. A teďka už fakt bez srandy jdu na tu hru od Sauker Studia, jo? That's my life, jasný? Já vím přesně, jak žiju svůj život a je to přesně takhle. Oh yes! To hrozně připomíná Terrariu teda mimochodem. Sauker Studio, můj oblíbený vydavatel her. Tak pojď ho, hitni tam ten space. Smusa, jsme tu správně a stej, mám pocit, že ano. Smusa, co to? El dopiso. O pár hodin později. Stiskni mezerní. Tento příběh se odehrává v dávných časech, když jsme byli se stejem ještě dobří kamarádi. A mohli jsme společně tvořit content. A tak se Smusa ocitl ve svém domě se zeleným plátnem! Super kitkou! Tak počkej, tak vypadá moje kitka dnes? Ano, takhle vypadá dnes moje kitka. Je trošku jako, chtělo by to lehčí update, prosím, pane Sauker. Co seš od YouTubera, ty vole, neumíš se starat tady pořádně o svůj, ty mé hlavní kanál. Čekáš, že dopadne jeho kytka líp? Tady to je můj gaming setup. Hej, ten týpek úplně ví, já mám přesně takhle z dva monitory, mikrofon, kameru. Co je to červený tady? To bude asi možná reprák. Ty vole, fakt dobře on. To je přesně ten reprák. Ty kokos. Kde to vzal tenhle zvuk? Chci nový voice. Oh, to High Life logo. To je smysl pro detaily, Další kytka, kde se tady ta tady vzala? V mém bytě nejsou žádný schody, by the way. Já se můžu plazit? Ano, Ruben, musíš jde na procházku. Počkej, já jsem se malo prošel ten dům, když, já nevím, asi to už nic dalšího nebude, že? Proč já nemůžu jít tamhle do toho pokoje, já se chci podívat, co je tam. Já tam mám bonga a chlast. Co tam dělá to bongo? Tady ta hra chce hodně velký update. OK, dobře, jdu ven. Jdu se vyvenčit. Tak, Smusič prochází, počkej. Tady to očůrám, tak super. Skok plus před, jasně, asi jsem na to přišel. OK, takže tvůrce říká, že tohle story by mělo být nasazeno kousek za Half-Life Alyx, co skončilo, jo. Takže paní Alyxová je pryč, je tady ale pořád Citadel. Hele, uprchlíci. O, Smusa, že? Musíme se zde schovávat. A já, že proč? Kombajn nikdy takhle neodejdu. Ježíš, ne, slyšel jsem, že přišli o tu nějakou mocnou zbraň. Zbraň možná tak pro nás, prý tam věznili Freemana. Ale i tak, Combine má namířeno do hlavní a jediné než základny. A chtějí s tebou mluvit, prý našli tvého bývalého přítele. O, já to mám právě zamířeno, tak zatím Gary. Gary, díky. OK, takže já mám teďka namířeno osvobodit Steje, jo? Ale mají tam namířeno i Combine, takže... Oh no, tady je tank. Tady skapal hnedka, co Combine, tyjo. Viděli jste toto Jimena? Já jo! Já chci tu pepřinu tady na zemi. OK, jdeme dál. Jesus, já se retard. Easy. To se tak dobře ovládá, ty vole. Hodně nice. Skrce, jasně, vlezeme do šachty. To už tady funguje jako Freeman. Chodím prostě šachtama. Velmi na easyček. Wow. Proč to je? Proč jako nedopadnu? What is this? What? Čekat, možná, že ve vzduchu se mám skrčit? Jo! Aha, to je úplně jak v Half-Lifeu, fakt že jo? Prošel jsem skladištěm opuštěným a procházím dál. To je dobrý, tady jáma jak svině, a do tý neskáču, já to tady přeskočím a jdu dál.
čus, potřebuji otevřít poklop. A já zas potřebuji plány do tamhle tý, no, nevím, nebudu sluha, žádný plány nedostaneš. Ach jo, no dobrá, tak já, no prčic, proč se mi je nedá? Dej mi, dej mi ty plány, vole, potřebuji otevřít fucking poklop. Jasně, já myslím, že to je díra, ty vole, on je to prostě jenom zavřený poklop. Smrdí ti nohy, by the way. To je to původní Aperture Science. No way, jen tak uprostřed města, no to je neuvěřitelné. Jak se sem ten Aperture dostal? Asi se sem normálně přiteleportoval, podobně jako Borealis. Jízíček, tady je periodická tabulka prvků, dobrý, jasně. Hop. Tak jsem vyskákal nahoru a dostal jsem ty plány. Jo, já mám teďka ty plány, kdo ví od čeho, ale ten týpek je prostě... Jumpnuje. Hele, já jsem smusa, umím rola, ne? Tak to jumpnu a udělám na konci roll. Tak to není můj life. Tohle to rozhodně není vůbec jako můj life. Nazdar, mám ty super plány! Na! A už je to otevřený, good. Tak dík, tak já skáču dolů. Loading. Yes sir! Stejně jako Half-Life, jak jsme zvyklí, yes. Tak už se nám to načetlo, G-Man v televizi. Tady se mi líbí, jak tam G-Man jenom takhle problikne. To je hodně nice. Oh no, zemětřesení, nebo co to je. Paprčic. Tady to schodit nemůžu. Hele. Vodečka. Dobrý den, paní Čičinková, já si dám jednu tady tu vodečku. Můžu to? Vem to. Ježíš, co to je za smusa life? I don't get it. A tak já tady vylezu žebřík. Jumpnu tady úplně nejvíc na druhou stranu, ne. Tady voda, tam můžu? Ne. Neumím plavat. Bohužel tady to je v alternativním vesmíru, kde se smusa nenaučil plavat. Je mi to líto. Já to můžu speedrunovat tady. Pohoda. By the way, teďka mi to došlo. That's my style of jump. Why? Další rozbitá televize. Proč jsou... Hele, já jdu do nějakého ale poklopu, ty vole. Čiž to? No jistě, hele, tady jsou další. Gary! To seš ty! Gary, co se to děje? Gary, proč to s váma nevibruje a se mnou, jo? Gary! Gary, mluv se mnou! Odcházím. Dělej, jumpni to! Dobré, dobré. Ale těm týpkům vůbec nevadilo, že tam je totální zemětřesení. Jesus, ale tohle to bude black hole style, já se teleportuju až tamhle dozadu. No tak, smusič! Ty neumíš ketlíp, tyjo, že ses nechytnul tý hrany? Tyjo, občas mu to jumpne, občas ne. No ta! Ty vole. Yes! Tolerance! Yes! Yes! I got this. Dostal jsem to úplně. Svarta to nedal, ale já jo, ještě pořád padám doslova. Ty, já mám to pod kontrolou, tak ten, ojoj, zdrhej smusič, maximum speed, dělej, ranuj to, čeče. Ty vole, hele, blbá krabice mě tam chtěla podělat, ale nepodělala. Až prajsnul se trouba, a když se ho dotknu, tak o co je, ne, víš co, ne, nebudu to pokoušet, odcházím, loading. A jsem venku z dolu, Gary a všichni ostatní přeživší tam zůstali. A zavolil je kámen, takže už se nedostane nikdy ven, umřeli tam hlady. A já jsem se rozhodl neosvobodit, já jdu osvobodit stejně. Můj jediný přítel totiž. Wait, what? Jak pokračování příště? Ne, já jsem neviděl ani toho steje. Ale pane Saukr, kde je pokračování? Jestli to plánuješ dělat úplně stejně, jako to dělají velbečáci, jestli dočkáme pokračování až za 12 let, tak se nemůžu dočkat! To bude skvělý! Dej pokračování, Saukre, dej pokračování, já vím, že jsi ztratil všechno motivaci, protože já musíš na to reagovat až po roce, ale do it. My chceme pokračování, všichni do komentářů napište, Saukre, udělej pokračování, co nejdřív, jo? A staňte se členem tady toho kanálu, yes, tak se mějte a zatím čus!